Galerie Crears představuje v Rožnově pod Radhoštěm dalšího z významných českých výtvarníků. Absolventka Pražské akademie výtvarných umění Alena Kupčíková získává pozornost netradičním užitím technik i zpracováním témat. Vidění jsou tady například nové královské klenoty, které autorka vytvořila jako parodii na politiku kombinací obyčejných a cenných materiálů. Já jsem vlastně udělala jako žezlo obyčejnou brokolici, kterou koupíte kdekoliv v obchodě. A tu jsem přenesla do 3D, jak už jsem ji vymodelovala v epoxidu, aby byla lehoučka. Pozlatila jsem ji 24-krátovým zlatem a udělala jsem ji zase z preciózy, takže krásně zelená. A to jablko jsem udělala takové jako podobě kusu dortu, aby tomu národu v uvozovkách se dalo nažrat. Vystaveny jsou také velkoplošné smalty, věnující se osudu a osobnosti ženy, její kráse a prožitkům. Mediálně nejznámější část díla Kupčíkové je tvořena jinak. Obrazy z chloupků z ohambí. Mužů a žen, tady mám teda především ženy. A já chystám i takovou jako novou československou epopej a vyzývám i národ, aby mě sem přinesli chloupky, tak vyzývám tady Balašsko, jestli třeba budou se chtít účastnit na mém obraze, tak jestli by donesli chloupky, tak by to bylo skvělé. Za tuto část tvorby měla výtvarnice převzít významnou cenu v Paříži v roce 2003. Oni mě cenzurovali, protože zjistili, mě to dali odborníci a politici zjistili, co to vlastně je. A tak vlastně tady můžou vidět, proč mě cenzurovali. Ženské akty z intimního ochlupení s erotickým nádechem pak na výstavě v Crearsu doplňují díla sestavená z komponentů k výrobě bižuterie a šperku zasazené plošně do pryskyřice. Jsou to vlastně kameny, které byly určeny jako šperky a já vlastně ukazuju neustále tu ženu jako bohyni, krásnou, proto jsem použila jako kdyby ty kameny a ty šperky a dělám z nich, někdo to nazývá mozaiky, pro mě to úplně mozaiky nejsou, ale vypadá to asi jako mozaiky a dělám z toho vlastně tu podobu těch krásných žen. Díla Aleny Kupčíkové budou v Rožnově pod Radhoštěm vystavena do konce srpna.